Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, na který jste se naladili, od mikrofonu vás zdraví Vítek a věřím tomu, že s námi zůstanete i po dobu další jedné hodiny. Prosinec je jako vždy ve znamení adventních nedělí a příprav na vánoční svátky. Je to doba, kdy přece jen více než kdy jindy se snažíme myslet na druhé, na to, jak jim udělat radost a jak se společně dobrat svátečního a úlevného vánočního času. Rodiny s dětmi přemýšlejí, jaká cesta vede k jejich pověstným rozzářeným dětským očím a k radosti pod stromečkem. Ta je sice spjatá se samotným duchem Vánoc, příběhem narození Krista, ale povětšinou to tak cítí lidé věřící, kterých je v naší společnosti stále méně. Není snadné vybalancovat potřebu potěšit děti a zároveň nepodlehnout orkým konzumu. Tím spíše, že prý je čím dál tím těžší dnešním dětem a nejenom jim udělat radost. O hodnotách dnešních Vánoc si budeme povídat s inženýrem Václavem Janouškem, předsedou Institutu mezikulturních studií. Vašku, vítej po čase u nás. Ahoj Vítku, ahoj. Já jsem zabrousil do toho rozměru Vánoc, jakou Vánoce mají pro mnohé z nás hodnotu. Pro někoho stres, schon, hektické schánění dárků na poslední chvíli, pro jiné spíš ten ekonomický rozměr drahých dárků, pro jiné zase je to hlavní sejít se s členy rodiny u štědrovečerní tabule, se kterými se během roku doslova míjíme ve dveřích, utužování, upevňování příbuzenských vztahů. Myslíš si, že se hodnota Vánoc v dnešním světě tak trochu proměnila za posledních pár desítek let? No, já bych řekl takhle. Je samozřejmě pravda, že čím vlastně více proniká konzum do naší společnosti, tak samozřejmě se to musí odrazit i ve vánočních zvicích nebo ve vánočních, jak bych tak řekl, projevech. Takže lidé prostě nakupují více než dříve, nakupují drahé dárky, zadlužují se, což tedy potom vede k mnoha neblahým prozřením, když potom mají dluhy, třeba mají na krku půjčky, mají je splácet a tak dále. Takže v podstatě, když už si to uvedl touto otázkou, tak protože zároveň vlastně se zabývám hodně ekonomií a finanční matematikou, tak bych rád začal tím, možná poněkud netradičně, doporučením, aby se lidé na Vánoce nezadlužovali kvůli dárkům, protože tím si potom připravují mnohé bezesné noci. V republice máme asi 1 000 000 exekucí, protože si lidé půjčují na drahé dárky, na plazmové televize a tak dále, na zahraniční dovolené, což tedy rozhodně nedoporučuji. Vánoce by měly být především svátkem rodinným, svátkem dodržování určitých tradic, svátkem, kdy lidé, jak už si také zmínil, nacházejí k sobě cestu, kdy dochází k obrušování hran, kdy dochází vlastně ke zbližování a tak dále a tak dále. Vánoce by měly být vlastně jakýmsi obdobím tichého rozjímání a vánoční pohody, vánoční atmosféry spíše než konzumu. K tomu zadlužování se také ještě dostaneme, ale chtěl bych se tě zeptat, jakou hodnotu by měly vlastně Vánoce mít, protože když se podíváme do encyklopedie, tak tam najdeme, že slovo hodnota má totiž 3 významy. Může to být výsledek měření nebo cena nějakého výrobku nebo věci, ale zároveň ale také mluvíme o lidských hodnotách, které nás formují, naše výchova, zázemí, rodina, přátelé, škola, pohádky třeba a tak dále, když se bavíme právě o těch Vánocích. Myslíš, že každé ty Vánoce u každé rodiny jsou něco trošku jiného, co se v té rodině drží po celé generace? Někdo zdobí stromek dříve, někdo méně, někdo později, každý pečeme trochu jiné cukroví, trošku s odlišnou recepturou, každá rodina má zase jiný bramborový salát třeba, což zase já rád koštuju třeba, ani ne tak cukrový, já nejsem moc na sladké, ale ty tóny chutí salátu má každá rodina třeba jiný, ale ten stůl se u každé rodiny také skládá z něčeho jiného, někde se zpívají koledy před stromkem, jinde nespívají vůbec žádné koledy, dodržují se jiné zvyky, tradice, obyčeje, nejsou právě ty Vánoce jednou
z posledních věcí takových, u kterých se třeba i podvědomně vracíme k našim českým předkům, a to zejména v generacích naší rodiny, právě protože to je to, co nás spojuje. No já si myslím, že to je zcela jistě tak, jak říkáš. A to, že vlastně každá rodina má trochu jiné ty zvyky, trochu jiné pochopitelně, protože každá rodina vychází z jiného zázemí psychologického, finančního, i etnického a tak dále, tak samozřejmě ty zvyky a ty tradice jsou trochu jiné, ale v podstatě jsou to jenom kosmetické odlišnosti. Jinak ty tradice u všech lidí, co Vánoce slaví, nejsou teda všichni, co slaví Vánoce, například samozřejmě v islámu se Vánoce neslaví, nebo svědkové Jehovovi také Vánoce neslaví. Takže u všech těch lidí, co Vánoce slaví, ty zvyky, ty tradice mají tutéž podstatu. A jestli už potom, já nevím, někdo zpívá koledy před stromečkem, nebo je poslouchá z rozhlasu, nebo se dívá na vánoční pohádky, to už pokládám jenom za takové drobné odchylky, ale a samozřejmě bramborový salát. Já si pořád myslím, ty jsi zmínil ty řízky a kapra až nakonec, já si pořád myslím, že u nás, v našich podmínkách, ten kapr je přeci jenom to hlavní štědrovečerní jídlo bramborovým salátem, a ovšem řízky se smaží taky i kuřecí, i vepřové. Ale jak říkám, to jsou jenom takové drobné kosmetické odchylky, ten základ je stejný, podle mého názoru. Každý si s Vánocemi spojuje tak trochu něco jiného. Někdo se chce konečně pořádně vyspat, více si odpočinout a nemuset sledovat hodiny. Jiný může konečně strávit čas s někým, s kým většinou být nemůže, protože se vídají jenom večer, kdy jedou všichni na doraz a chtějí jít jenom spát. Co Vánoce znamenají pro tebe? Máš pocit toho schonu, stresu, stále něco nestíháš? Nebo si dokážeš věci zorganizovat tak, že všechno běží téměř jako promazaný stroj? Co pro tebe vlastně znamenají Vánoce? Tak pro mě, jako protože jsem muž, tak samozřejmě nemám tolik stresu a schonu, jako mají ženy. Já vím, že ženy si stěžují, co mají s Vánocemi. Stresu, schonu, napětí, nervozity a tak, úklid, dárky, příprava štědrovečerní večeře a tak dále. A většinou mi říkají, že už se těší, až budou Vánoce za nimi. Pro mě jakožto pro muže především znamenají ty Vánoce štědrovečerní, nebo vůbec tedy vánoční atmosféru trochu toho tajemna, těch pohádek. Jako dítě jsem samozřejmě se těšil na dárky, pochopitelně teď jako dospělý už nejsou pro mě ty dárky až tak významné, protože si můžu dovolit vlastně vše, co potřebuji. Ano. Ale samozřejmě člověk rád dostává dárky prostě proto, že ví, že ti na někom záleží a že tobě záleží na někom jiném, někomu záleží na tobě. Takže to je vlastně podstata těch dárků, ne ta materiální věc. No takže to jsem měl jako dítě. Jako dítě i jako dospělý se pochopitelně těším na těch pár dní volna. No a čím více, vlastně to už jsme se o tom bavili, je naše země vystavená různým odlišným kulturním vlivům, tím více se pro mě Vánoce stávají jednou z bašt národních tradic, vlastně z národního uvědomění, a tím více lpím na jejich dodržování. Takže třeba před Vánocema už začátkem adventu, když chodím po městě, tak sleduju, který obchod má vánoční výzdobu, kde mají vánoční stromky, kde ne, kde mají třeba Santa Clause, tak tam si říkám, no tak Santa Clause by zrovna mít nemuseli, protože u nás je Ježíšek, nikoliv teda Santa Claus, ale aspoň, že mají ten stromeček a tak dále. Takhle to vnímám teď v posledních letech. Každý tu hovoří o stále větším pracovním nasazením. Toho bych se také rád dotkl, protože nad tím trošku pouvažovat patří k těm Vánocům, si myslím, kdy jedeme téměř až na doraz, do posledního dechu, téměř těsně před ty Vánoce 23. a hned po Vánocích toho 27. už začínáme zase makat, pracovat v plném nasazení. Já se tak kolikrát ptám,
K čemu nám takové brutální časové vytížení vlastně je? Hovoří se stále o větší automatizaci, robotizaci, stroje a počítače, stále více práce zastanou místo nás. Proč se objem té práce nesnižuje proporcionálně s technickým pokrokem a máme skutečně čas si vydechnout jenom o těch Vánocích nebo maximálně o nějaké dovolené, kterou si urveme během roku na 1-2 týdny. Jinak od rána do večera makáme. Mně to přijde, jako by se náš život skládal z takových těch mini epizod, kam si neustále dobíhat s vyplazeným jazykem na vestě a hned se tíkavě rozhlížet jako ty myši, kam zase poběžíme, a potom se mnozí z nás zamýšlejí nad tím, jakou budoucnost nám vlastně tento systém přinese. Co nám přinese, co nám slibuje tento režim, jakou kvalitu života nám tento systém vlastně nabízí. A jestli to vůbec chceme takhle žít, jo? Když na druhou stranu stroje a počítače stále více práce zastávají za nás. Čím myslíš, že to je? Tak já si myslím, že to je způsobeno prostě celým nastavením kapitalistického systému. Že celý ten systém je zaměřený na maximální výkon, je zaměřený na maximální konzum. Tady vlastně neustále na nás útočí reklamy, abychom si kupovali nové věci, další věci. A mnoho lidí těmto reklamám, těmto nátlakům podléhá, že jo, to jsou samozřejmě reklamy, psychologie reklamy je velice propracovaná záležitost a mnoho lidí jí podléhá. Já třeba ne, protože se zabývám hodně právě psychologií, manipulace, aplikace moci a tak dále. Ale mnoho lidí tomu podléhá a chce mít prostě třeba nový mobilní telefon každého půl roku, místo aby si kladli otázku, potřebuju opravdu nový mobil po půl roce. Nestačilo by třeba po 3, 4 nebo 5 letech. Prostě každý, nebo jak už jsem tady zmínil, plazmovou televizi jako příklad. Tam se potřebuju opravdu plazmovou televizi, potřebuju opravdu dovolenou v Karibiku. Já si myslím, že to prostě lidé nepotřebují, že prostě konzumují a utrácejí, aniž by přemýšleli o tom, zda to opravdu potřebují a zda jim to přináší kvalitní uspokojení. Ale to jsou prostě reklamy, které skutečně jsou velice propracované. Zrovna před naším vysíláním jsem tady četl, rád si třeba čtu knihu Cialdini Zbraně vlivu a tam se o psychologii reklamy autor také zmiňuje se o sociálním schválení jako velice silné metodě společenského nátlaku a tak dále. No a potom samozřejmě korporace neustále se snaží zvyšovat své zisky a proto se snaží samozřejmě zaměstnance motivovat a ždímat k maximálním výkonům. No a pochopitelně taky jde o to, aby lidé byli neustále zapřaženi a příliš mnoho nepřemýšleli. Takže dostat se tady z toho bludného kruhu je pro mnoho lidí velmi těžké a z toho už potom plyne i to zadlužování, i ty exekuce a tak dále, jak už jsem o tom hovořil. A kromě třeba té reklamy, co vidíme v televizi nebo na billboardech nebo tak podobně, je tady ještě potom spousta takové té přímé reklamy, že třeba nám volají různí prodejci a naléhají, abychom si koupili to a to a to a to, nebo ten a ten produkt a jak je to pro nás obrovsky výhodné, nebo nám přicházejí prodejci někde až před práh a nabízejí nám různé produkty, já jim říkám prodavači teplé vody nebo nabízeči všeho možného i nemožného. A vlastně nutí lidi, aby si vlastně, aniž by přemýšleli, aby podepisovali různé nevýhodné smlouvy, takže ti to lidé přijdou a když třeba řekneš, já si to musím rozmyslet, tak oni řeknou, ne, není čas, prostě teď, buď se rozhodněte se teď hned prostě, a nebo už ta příležitost pomine. Mnoho lidí, zejména starších, na to naletí, abych tak řekl, protože jednak tedy tento tlak, jak říkám, na mnoho lidí funguje. Starší lidé také neumí, nejsou vychováváni k tomu, aby říkali ne, nemám zájem, aby to říkali přímo. No a tak dále a tak dále. Čili člověk bohužel těmto vlivům podléhá, aniž by o nich příliš přemýšlel.
A o tom, proč se Češi zadlužují na Vánoce, kolik si vlastně půjčujeme a jaké generace, protože to je také docela zajímavé, mnohé generace si půjčují více, mnohé méně, jací právě Češi to jsou, kteří si nejvíce půjčují, si budeme povídat po písničce. Posloucháte vánoční speciál, vánoční povídání na Svobodné vysílači Studia Tapin Radio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou je tu inženýr Václav Janoušek, předseda Institutu mezikulturních studií. Příjemný večer. Inženýr Václav Janoušek, předseda Institutu mezikulturních studií, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my si povídáme o Vánocích. Jaké hodnoty těch Vánoc bychom měli společně sdílet? Když hovoříme o těch hodnotách Vánoc, tak je vcelku jasné, že si všichni v podstatě přejeme stejnou věc, spokojený život. To ale pro každého z nás znamená trochu něco jiného. Záleží právě na těch našich hodnotách. Bavili jsme se tu o tom, že se Vánoce pro mnohé rodiny přiblížily spíše k té ekonomické hodnotě. Na dárky si v České republice podle České bankovní asociace půjčuje 10 až 15% obyvatel v částkách 10 až 20 tisíc a jedná se o generaci 26 až 30 let. Zatímco lidé nad 50 let jednoznačně odpovídali, že by si na Vánoce nikdy nepůjčili. To je dost velký počet. O co podle tebe usilují ti lidé, když vědí, že celý následující rok budou muset splácet tu částku, místo toho, aby celý předchozí rok na ty dárky jednoduše šetřili? Proč to ti lidé dělají? Naučili se mladé generace předplácet si budoucnost, jakoby život s půjčkou nebo hypotékou je prostě pro tyto generace novým, já nevím, lifestyle, chtějí všechno hned, nejsou ochotní počkat, tak si na tu vytouženou věc našetří a teprve pak si ji koupí. Čím myslíš, že to je, že se ti lidé naučili žít neustále zadlužení, i když nemusí? No tak je to způsobeno tím, že mladí lidé z pravidla nemají ještě mnoho peněz. Ale jak už si řekl, chtějí všecko hned nebo chtějí mnoho věcí hned. No a protože jsou mladí, plní energie, tak si myslí, půjčím si a mladý člověk lehce si vydělá, lehce to splatím. Bohužel tyhle úvahy se ukážou být v mnoha případech liché, protože to, že jsou mladí a plní energie, ještě neznamená, že budoucnost je pro ně růžová a možnosti jsou nekonečné. Někdo v životě uspěje, někdo ne, většina lidí tedy spíš neuspěje a mladí lidé prostě nemají ve zvyku analyzovat, prognozovat, plánovat. Prostě si půjčují a půjčovat si skutečně na Vánoce 10 až 20 tisíc pokládám za naprostou zůvěřilost. Ano, to je skutečně neuvěřitelně vysoká částka. Jak už jsem řekl, Vánoce měly mít hlavně duchovní hodnotu, duchovní rozměr, rozměr vztahový. A bylo by dobré si uvědomit, že věci nám nepřinesou štěstí, ano. Štěstí nám přinesou vlastně základní dvě hodnoty, co je zdraví a dobré mezilidské vztahy, zejména rodinné vztahy. Věci nejsou podstatné. Člověk skutečně a zejména věci pomíjivé, zejména věci, které ztrácejí svoji hodnotu, ano. Čili, když jsi zmínil hypotéky, já si myslím, že hypotéka je jedna z mála půjček, která má svůj smysl, protože člověk si vlastně pořizuje vlastní bydlení, na které by si jinak nenašetřil celý život. A mít vlastní bydlení, vlastní nemovitost je dobré, jo, je to, nemovitosti neustále rostou v ceně a pravděpodobně se tento trend v nejbližších letech nebude obracet, takže hypotéka, lze říci, že hypotéka je racionální půjčka, ovšem půjčovat si na věci, které jsou pomíjivé, které ztrácejí rychle svoji hodnotu, myslím si, že nemá smysl a že by skutečně i ti mladí lidé si měli uvědomit, že zadlužit se na tyto věci znamená pro ně velkou zátěž do budoucna. A je tady ještě potom jedna kategorie lidí, která si půjčuje, a to jsou lidé chudí, kteří peníze nemají a chybí jim peníze i třeba na základní věci a domnívají se, že to vyřeší půjčkami, což ovšem nevyřeší a toho využívají mnohdy různé nebankovní společnosti, nebankovní firmy, které přímo řeknou, půjčíme všem, nenahlížíme do registrů. Některé firmy dokonce vyžadují jištění ručení nemovitostí, třeba bytem a tak dále. No a to už je potom naprostá tragédie. Ono je to třeba právě i tak, že si mladí lidé půjčují, protože vědí, že
život je před nimi dlouhý, že to budou moci splatit a že zkouší ty svoje hranice, kam až se dá dojít, mnohdy překračují svoje hranice, zatímco když si půjčí lidé nad 50 let, tak je to znak nějakého problému anebo zoufalství. I když ti mladí lidé se dostávají do spirály stále hrozby, která nad nimi visí, přijdeš o práci, nebudeš splácet, přijde na tebe exekutor. Proč myslíš, že to ti mladí lidé pořád dělají? Mají stále nějaké kurzy finanční gramotnosti, ale půjčují si. Na rozdíl od té starší generace nad 50 let, která nikdy žádné kurzy finanční gramotnosti neměla, ale přesto má větší vědomí zodpovědnosti tím, že by si až na výjimky nikdy nepůjčila. To je takový trošku nepoměr, co je na těch kurzech finanční gramotnosti vlastně učí. No, já totiž sám teď připravuju kurz finanční gramotnosti, včetně příručky. Já mám pořízeno hodně příruček, hodně učebnic finanční gramotnosti a připravuju teď kurz úplně, chci to pojmout úplně nově. Podle mého názoru totiž finanční gramotnost má tři rozměry, nebo chceš-li tři pilíře. Jeden pilíř je kalkulačně plánovací, to znamená znát základy finanční matematiky, umět plánovat, prognozovat do budoucna a počítat, prostě kalkulovat, čili plánovací a kalkulační rozměr. Druhý rozměr je rozměr právní. Lidé často mají velmi mlhavé pojetí o tom, co jim hrozí, jak na ně může právo dopadnout, a naopak zase neznají svá vlastní práva a nechají se třeba často zastrašit od agresivních prodejců, od agresivních obchodníků, kteří jim vyhrožují exekucemi a tak dále. Tito lidé, zejména jsou-li méně vzdělaní, chudší a tak dále, ani neví, kam se mají obrátit pro pomoc a nemají potom třeba ani peníze na právníky. A nevědí třeba, že existují různé poradny pro zadlužené, poradny při finanční tísni a tak podobně. A třetí rozměr je rozměr psychologický. Protože právě musíme si uvědomit, že lidské konání je poháněno dvěma základními motivacemi. A to je strach a to je touha mít nějaký majetek, čili tlačnost, ano. A tito lidé prostě v tu chvíli vidí nějakou věc a nepřemýšlejí, jaké bude mít důsledky, pokud si tuto věc pořídí. Takže já jsem ještě neviděl v žádném kurzu finanční gramotnosti tyto tři pilíře mít vlastně jakoby spjaté dohromady. Proto bych to takto rád pojal. Co se týče toho psychologického pilíře, já ho dokonce považuji za nejdůležitější ze všech těch tří pilířů, protože pak je tady ještě jedna věc, kromě toho, aby si člověk uvědomil, že vlastně touží po něčem, po čem by toužit nemusel, že jo. Tak je tady ještě právě, jsou tady ty nátlakové zbraně těch různých prodejců, prodavačů, reklamních specialistů a tak dále, kteří na lidi útočí. Čili je třeba, aby lidé znali, jaké používají manipulativní techniky a jak se těmto technikám bránit. Já jsem dřív působil jako lektor asertivity, takže vím velice dobře, že spousta lidí má tendenci s těmito lidmi jednat, ano, různě argumentovat a tak dále. Každý si musí uvědomit, že argumentačně nad nimi nikdy nemůže vyhrát, protože tito lidé jsou argumentačně výborně připraveni a vyškoleni. Jasně. Tady na místě prostě naprosto tvrdá jednoznačná asertivita říct ne, nemám zájem, na všechny argumenty odpovídat ne, nemám zájem, ne, nemám zájem prostě. A hovor, třeba telefonní hovor nebo i osobní hovor, čas utnout a nebýt se být nezdvořilý, ano. Spousta lidí se prostě obává toho, že budou nezdvořilí a ano, klidně budou, ale život je boj, nedá se nic dělat. To je pravda. Zvláště o Vánocích bychom si to měli uvědomit. Ty jsi hovořil o třech hlediscích nebo třech pilířích, ať se jedná o finanční pilíř, právní pilíř, anebo právě pilíř, co se týče psychologie. Možná u toho třetího bychom právě mohli setrvat, protože ono je to právě o té výchově a přístupu k věcem. Když rodiče dítěti od malinka říkají před hračkářstvím, tohle je drahé, to si nemůžeme dovolit. To dítě sice plakalo, ale nějak se s tím muselo vnitřně stotožnit nebo vypořádat. Ano. Tak si
do dospělosti sebou odnese takový ten blok, zdvižený ukazovák, který ho varuje, pozor, tohle je příliš drahé, musíš myslet na rozpočet, na zadní kolečka, mít něco v zásobě, naspořeno, kdyby se rozbil nějaký důležitý domácí spotřebič, abys měl na jeho opravu a tak dále. Ale když tohle od toho dětství neprobíhalo ze strany těch rodičů, tak člověk v sobě nemá takový ten vnitřní blok, postrádá ho a potom se to odrazí třeba i na způsobu brouzdání po internetu, po e-shopech speciálně, kdy já třeba to prohlížím systémem mám na to, nemám na to, jo? Ale někdo to prohlíží podle možností splácení. Na Alze mají třeba tu třetinku, že zaplatíte třetinku původní ceny a zbytek doplatíte během následujícího roku, což je absolutně přecházím. Tak je to prostě o tom, jak je člověk asi vnitřně tou výchovou přednastavený, že? Přesně tak, výchovou a zkušenostmi v životě, ano. Zkušenostmi. Prostě když máš to třeba. Znamená, když jsi namlel někdy v minulosti, takzvaně. Když jsi namlel někdy, že jo, když jsi třeba prožil nějaké období, řekněme, finanční tísně, tak potom, i když máš na spoustu věcí, jo, ty si říkáš, mám na to, nemám na to. A já bych třeba na spoustu věcí i měl, ale říkám si, potřebuju to. To je další věc, to jsem nezmínil, ale to si taky říkám, abych to nevypadalo, jako, že si chci koupit všechno. Jasně. Jako, já dám příklad ze svého vlastního života. Já jsem třeba vášnivý turista a docela by se mi hodily chytré hodinky s měřením ujitých kilometrů, tepové frekvence, prostě stupně kondice a tak dále. V ceně zhruba, já nevím, 5-6 tisíc. A měl bych na to, ano, ale říkám si, potřebuju to? No nepotřebuju. Mám chytrý telefon, ten potřebuju, protože ten mi slouží jako kancelář mobilní, že jo, ten používám pořád, nejenom pro volání a SMSky, ten prostě používám pro mnoho a mnoho aplikací, včetně plánovacího kalendáře. Ale mám tam i mapy, že jo, které mi bezplatnou aplikaci mapy.cz, která mi naměří ujité kilometry, takže další vychytávku už opravdu nepotřebuju. A takhle je třeba uvažovat a to spousta lidí právě nedokáže. Ty jsi tady i hovořil o těch reklamách v televizi, protože ty různé reklamy, ať už v televizi nebo na internetu, jak jsem hovořil o těch e-shopech, posouvají ty Vánoce do té materiální oblasti a ono je velmi snadné nechat se přesvědčit, zvláště v případě, kdy nad tím nechceme ani tak moc přemýšlet. Myslíš, že jsme opravdu tak snadno ovlivnitelní nebo zmanipulovatelní reklamami, že se necháme strhnout tím pokrokem, který západní kultura produkuje a vkládáme do toho ty své naděje, že budeme zažívat lepší budoucnost tím, že si koupíme to či ono a díky tomu budeme spokojenější, jenomže potom zjistíme, že tak spokojení vlastně ani tak nejsme, že k té spokojenosti nám chybí ještě tohle, abychom si koupili a to si koupíme, to si pořídíme a po čase ještě stále nejsme spokojení a zjistíme, že bychom zase potřebovali ještě něco a pro zvýšení té naší spokojenosti musíme mít zase něco dalšího, že ta západní pokroková konzumní kultura v nás programově pěstuje touhu prahnout stále po čem si obklopovat se stále spotřební elektronikou, trávit dovolené v prvotřídních hotelech, jezdit v superautácích, ale když nemáme prostě s kým na tu plazmu koukat, s kým trávit tu luxusní exotickou dovolenou, s kým se projíždět v tom nabušeném autáku, s kým bydlet v tom velkém baráku, co musíme splácet skoro celý život, tak zjistíme vlastně, k čemu nám to všechno vůbec je, tohle všechno. Ano, je to přesně tak. Člověk nepotřebuje velký barák, stačí mu, když prostě má byt, pokud možno vlastní, že jo, a ví, že o něj nepřijde a v tom bytě má třeba svůj pokojík, kde má určitou míru soukromí, nepotřebuješ 10pokojový dům, že jo, nepotřebuješ nabušený auták, že jo. Člověk samozřejmě, zejména když bydlí na venkově, tak auto potřebuje, ale úplně stačí nějaké auto, řekněme, střední kvality. Přibližovadlo. Čili člověk vždycky by měl uvažovat tak, jestli něco potřebuje nebo ne. V podstatě tady jenom bych zmínil takovou jednu výjimku, že v ekonomii existuje to, čemu se říká prestižní spotřeba. A je to součást investování do pozice, že třeba ředitel banky nebo nějaký vysoce postavený manažer si koupí Ferrari. Jo? Například, to je jenom příklad. Ferrari samozřejmě nikdo nepotřebuje, jo? Protože nikdo nikdy jeho možnosti nevyužije.
nebo nějaký terénní jeep, že? Ale je to vlastně, dává tím najevo, že patří do určitého společenského ranku. Říká se tomu v magisterské mikroekonomii investování do pozice, ale tady v tom případě to má racionální jádro. Ten člověk vlastně ví, že pokud zainvestuje takto do pozice, dostane se snadněji k důležitým kontaktům, k důležitým obchodním kontaktům, budou se mu lépe uzavírat i obchodní smlouvy. Takže to svůj smysl má. Ale i ten člověk musí velice dobře rozvažovat, jestli tuto investici potřebuje, nepotřebuje a jestli mu skutečně na to investice přinese požadovaný efekt. Pokud tak činí člověk, který tak činí bez analýzy a vyhodnocení těchto potřeb a situace celé, tak si myslím, že je to naprosto zbytečné a může to vést jenom k problémům. A o tom, kdy mají začínat Vánoce, jestli Vánoce mají začínat první adventní nedělí, anebo ještě mnohem dříve, kdy nám určí obchodníci, jak kdy začnou publikovat a prezentovat vánoční reklamy, o tom si budeme povídat dál po písničce s naším hostem, kterým je inženýr Václav Janoušek, učitel ekonomie a předseda Institutu mezikulturních studií. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer. Inženýr Václav Janoušek, učitel ekonomie a také předseda Institutu mezikulturních studií je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, my si povídáme o Vánocích. Pro někoho začínají Vánoce první adventní nedělí, ale třeba v Praze na náměstí Míru vánoční trhy začaly už 20. listopadu, což mně přijde úplně absurdní. Musím říct, že se jim tak trochu podvědomě vyhýbám do doby, než už i já začnu mít pocit, že se ty Vánoce skutečně blíží. Proč si myslíš, když opomeneme to hledisko biznisu lstivých obchodníků prodat co nejvíc, tak proč si myslíš, že to dělají takhle brzy? Mně přijde, že nám tak trošičku kradou tu vánoční atmosféru. V podstatě ano. Já si myslím, že Vánoce by měly skutečně začínat první adventní nedělí. Advent je předehra Vánoc, která trvá celý měsíc, že jo, 4 týdny. A Vánoce by měly tedy začínat první adventní nedělí, čili i vánoční výzdoba by měla být první adventní neděle, nebo počátkem adventu by se měla provést vánoční výzdoba a měly by začít, řekněme, i ty vánoční trhy. Ale ono, i když to není nic pro nás, že my vnímáme tu snahu manipulovat kolem jdoucí ve snaze, aby si něco koupili, nebo že nám vnucují, kdy máme začít přemýšlet nad Vánocemi, tak ty svíčky a vánoční nálada, tak si to můžeme ve své mysli přizpůsobit našemu naladění, nechat ten podmanivý účel, nebo vynechat ho a sdílet jenom tu atmosféru, aniž bychom se dostali do toho víru, ztratili sami sebe a koupili to, co nechceme, tak si jenom prostě převzít to hezké, co nám dává ten hezký pocit té předvánoční atmosféry a nereflektovat vlastně na ten apel těch obchodníků prodat nám vlastně úplně všechno. Když se ale vrátíme k tomu půjčování, třeba nás poslouchá někdo, kdo má v plánu si půjčit a třeba se nám podaří mu to rozmluvit, i když teď už je asi docela pozdě. Ovšem, mně to s tím půjčování přijde tak trochu jako mentalita malého dítěte. Malé dítě chce nějakou hračku hned, okamžitě, ale tady to jde omluvit, protože to malé dítě nemá tu zodpovědnost. Ale ne všichni lidé dospějí, dozrají do té fáze, že si chtějí užít ty věci, na které nemají a prostě si zvykli si vypůjčovat ten svůj život. Jaký put myslíš, že tím ukojí to vědomí, že si tu drahou spotřební elektroniku dokáže pořídit, že na to má, že je pašák, nebo by se vytáhl před ostatními, před známými, že na to má. Proč vlastně myslíš, že lidé pořád nejsou s něčím spokojení a mají v hlavě naprogramované, že chtějí pořád víc a víc, i vlastně to, na co nemají, to speciálně, na co nemají? No, protože já si myslím, že to už vlastně jsme tady zmínili oba, ty i já, že v podstatě lidé si myslí, že jim nové věci, které vlastně nepotřebují, přinesou spokojenost. Vlastně uspokojení v životě, které jim zřejmě chybí. Je to uspokojení, nečerpají z dobrých vztahů rodinných nebo z vnitřních zdrojů svých, ano. Čili si myslí, že jim to dodají věci. Pro spousta lidí jde prostě nakupovat, třeba aniž by přemýšleli o tom, co koupí, kupují potom, až co vidí třeba v tom obchodním domě. A prostě proto, že nakupování je pro nějakási droga, jakési přebíjení něčeho, nějakého pocitu prázdnoty, neuspokojenosti. Asi jako když máme hlad a řešíme to tím, že jíme nějaké mrtvé jídlo s obsahem mrtvých kalorií nebo nějaké
já nevím, ne. sladkosti nebo to, ne. tak podobně, ale nikdy to nemůže, nikdy samozřejmě to nemůže přinést žádoucí efekt. Jo? A základem toho je, aby si to prostě lidé dokázali uvědomit a zpracovat to na vědomé úrovni, tyto podvědomé impulzy. Ano? Není specifikem českého národa, že mnozí mají tendenci tak nějak pošilhávat stále na ten západ a koukat, co všechno lze mít, co všechno lze dělat, a tak nějak jsme to chtěli taky dělat a taky mít, jenomže tady narážíme na tu ostrou hranu východních platů a západních cen a to mnohé lidi drtí, že to vidí na tom západě, ten relativní blahobyt, a psychologicky na to reagují tím, že si vyrobí takový ten vypůjčený život. Potěmkinovu vesnici, pseudostandard, že to bude téměř jako realita, že si na to půjčíme, abychom měli ten pseudostandard. Je tu ale další početná skupina lidí, která na tento střet, řekněme, reaguje komplexem méně cennosti, který je vede k závisti. Jakoby ti lidé byli bezmocní v tom, řekněme, konstruktivním přístupu si uvědomit, že to také vlastně chtějí. Ti lidé potom šmírují, co si soused koupil, kde na to vzal, jak je možné, že na to má. Vnitřně se jakoby užírají a vede to k tomu vzteku a probublávající agresivitě, kterou vidíme třeba i ve facebookových komentářích, že ta agresivita v podstatě reprezentuje problém, se kterým se ti lidé nedokážou popasovat. Vědí, že je cosi špatně, ale nemají dostatek odvahy přehodnotit něco, co 10, 20, 30 let tvrdili. Najednou na ně dopadá ta tíha reality, zjišťují, že je všechno úplně jinak. A ono je přece jenom těžké si přiznat, že někdo, kdo žil 30 let v sebeklamu a připustit, že byl za blbce, takzvaná kognitivní disonance, no, to známe. Možná Vánoce přispívají k tomu, že lidé, kteří jsou spokojení celý rok, tak budou ještě spokojenější, a lidé, kteří jsou celý rok závistiví, nenávistní, kteří kádrují a tak dále, tak ta nespokojenost v době prosince vybublá ještě daleko více. Je to určitě tak. Základem toho je vlastně, že lidé se nechají ovládat svými emocemi namísto toho, co by se snažili jim porozumět na vědomé úrovni a pracovat s nimi. Ano, zmínil si závist, ano. Jako závist v podstatě je touha po něčem, co mají ostatní, nebo co má soused, že jo. A když už to nemůžu mít já, aby to neměl ani ten soused, proč to on má mít a já ne, že jo. A tak dále. A je tady třeba, aby si člověk uvědomil tenhle pocit v sobě a aby ho dokázal zpracovat a pokud možno potlačit, ano. Já jsem, mám třeba ze svých osobních zkušeností, vím, já jsem nikdy v životě závistivý nebyl a samozřejmě, ale bodnutí závisti člověk pocítí občas, to pochopitelně. Ale naučil jsem se to uvědomovat si to a tuto emoci potlačovat nebo prostě ji necítit. Takže v současné době v podstatě nevím v podstatě, co znamená závist, ano. A nebo nějaká ta nenasytnost taky. Prostě důležité je, aby člověk se nenechal ovládat emocemi a instinkty, ale aby jim porozuměl a aby je zpracoval na vědomé úrovni. Možná je třeba říct, že Vánoce nejsou o tom standardu, protože si všichni, zejména starší generace, pamatují, že dříve panovala sice možná vnější paranoidní atmosféra vůči minulému režimu, ale uvnitř těch rodin panovala hodnota té vzájemnosti, rodiny byly soudržnější, generačně provázanější, zatímco teď ten vnitřní kruh rodin je často rozklížený, ale dříve jsme měli třeba méně dárků nebo málo dárků relativně, ale to naladění na ten sváteční čas a schopnost se v té chvíli k sobě chovat hezky prochází celými dějinami lidstva. Vánoce představují svátky, kdy jsme naladění na určitý typ blízkosti, že jsme spolu, že cítíme svátek toho, že jsme spolu. Cítíme to propojení, že máme na sebe a pro sebe čas, věnujeme se sami sobě. Není to postupným rozbíjením toho rodinného kruhu a generační soudržnosti, že rodiny už dnes nepředstavují tu pevnou jednotku, ale vstupují do ní vnější vlivy více než, řekněme, kdy jindy s těmi generacemi? Určitě, je tomu tak, a co tedy pozoruju s obrovským znepokojením a vlastně s touhou s tím něco udělat je, jak se dneska ze všech stran útočí na tradiční rodinu. Ano, já jsem velký zastánce tradiční rodiny a v tomto třeba souhlasím plně s Václavem Klausem mladším, který je rovněž taky zastáncem tradiční rodiny. Takže a dneska se vlastně na tradiční rodinu útočí ze všech stran, kdo je zastánce tradiční rodiny, tak je považován za
Burana, nemoderního, že jo, někdy xenofoba a tak dále, když to známe všichni z facebookových diskuzí, Vítko, znáš to taky, že jo, a tak dále, jo, a tady jsme zase u dalšího levelu manipulace, jo, že s lidmi se právě manipuluje tak, že ti, co její na tradicích, tradiční rodině vánočních, nebo nejenom vánočních, ale vůbec lidových rodinných zvycích, tradicích a tak dále, jsou burani, zastaralí, zpátečnictví, nemoderní, zaprdění, čecháčkové a tak dále, a tak dále, a tak dále. No a spousta lidí prostě, na spoustu lidí to funguje a chtějí být tedy moderní, že jo, mít ten mladý, moderní přístup, prostě západní a tak dále. Zase si myslí, že jim to přinese nějaké uspokojení, sociální schválení, že jo, to je zase jedna z velkých zbraní vlivu, sociální schválení, čili i když si spoustu věcí nemyslí, tak lidé v jejich okolí zastávají tyto pseudohodnoty a oni se jim třeba chtějí i podobat, protože chtějí ve svém kruhu mít jejich sociální schválení. Nejsou Vánoce hodně taky o rituálech, které mají nějaký hlubší smysl? My ten rituál můžeme vzít, přijmout ho, nebo si z toho udělat jiný rituál? A to se dotýká právě těch obyčejů a tradic, českých tradic, které si rodiny drží přes všechny generace, třeba pečení cukroví. Tam asi nejde o to, že musíme upéct cukroví, že si ho můžeme koupit. Ale ty děti to rádi dělají právě proto, že to dělají s těmi rodiči, s tou maminkou, nebo zdobení stromečku. To jsou prostě věci, které mají smysl právě jenom díky té vzájemnosti, že to děláme spolu, společně, že to tvoří ten rituál, že jsme spolu. Je to vlastně něco, co definuje, že patřím k té rodině a prostě v té rodině se to takhle dělá, takže Vánoce jsou hodně o rituálech, něčem, co se neustále opakuje a to vnáší určitý klid a rovnováhu do toho měnícího se světa, kterému každodenně čelíme. Ano, rituály jsou strašně důležitá věc a například právě mít ten stromeček na ty Vánoce, mít ho ozdobený, mít to vánoční cukroví upečené, mít toho kapra i pro člověka, který třeba kapra jinak moc nemusí. Je to důležité, protože tyto rituály nás utvrzují v pocitu bezpečí, v pocitu příslušnosti do určité sociální skupiny, do rodiny a tak dále. Čili, jak už si to zmínil, je to obrovsky důležitá věc, aby tyto rituály zůstaly zachovány. A zase mnoho takzvaných intelektuálů, pseudointelektuálů v uvozovkách se bude s tebou přijít, že zdobení stromečku není křesťanská tradice a tak dále, že se to objevilo v Německu někdy v 19. století. Na to já řeknu klidně, že to nemusí být křesťanská tradice, že zdobení stromečku nebo vůbec teda i nazdobování stromů i venku před obydlím, že jo, to už dělali pohané, že jo, a že prostě vůbec se nehodlám hádat o nějaký křesťanský purismus nebo něco takového. No prostě je to naše tradice, jo, naše. Jestli je stará 100 let, 200 let, 500 let, 800 let, to je jedno. Je to prostě naše tradice, my jsme v tom vyrostli a my samozřejmě máme právo a dokonce i povinnost tu tradici zachovat. Ano, a na tom prostě žádné řeči intelektuálů, kteří se budou snažit podkopat naši sebedůvěru a naše přesvědčení o správnosti toho konání nic nezmění. Přeci už pohané, my vlastně máme křesťanské kořeny, když třeba jsme sekulárové, tak máme křesťanské kořeny, ale my máme i kořeny keltské, slovanské, že jo, a tak dále. Slovansko-pohanské, keltsko-pohanské a tak dále. A vlastně Vánoce spojují v sobě všechny tyto kořeny, protože není náhoda, že Vánoce se slaví v období slunovratu, což je pohanský svátek, ano. Čili tady se to všechno spojuje a je jasné, že různí takoví ti pseudointelektuálové se budou snažit na to útočit, že jo, využít třeba toho, že mají o tom nastudováno víc než my, ale zase na tom nezáleží.
platí tady to, co jsem říkal o tom, že nikdy nemůžeme přeargumentovat obchodníky. My nemůžeme nikdy tady přeargumentovat ani intelektuály, kteří to studují třeba, já nevím, studují kulturní antropologii 10 let, anebo tak dlouho. My prostě si musíme říct, tady to jsou naše tradice, tady se to takhle vyvinulo, budeme to zachovávat, jsou to naše kořeny a je strašně důležité mít ty kořeny, protože když je člověk nemá, tak je co? Tak je vykořeněný, ano? A s vykořeněným člověkem se velice lehce manipuluje. Bezesporu velkou roli během Vánoc hraje televize, která je velkým zdrojem zábavy, pohádek, které sice známe takřka nazpaměť, ale nevadí nám se na ně dívat během Vánoc pořád a pořád, zase znova, pořád a dokola, nechávat se unášet takovou tou idealistickou, romantickou náladou Pyšná princezna, Popelka, Mrazík a tak dále. Takové ty staré klasiky. Není to také jakýsi rituál, který k Vánocům tak nějak patří? O tom si povídáme s inženýrem Václavem Janouškem, předsedou Institutu mezikulturních studií, kterým budeme pokračovat v našem povídání o Vánocích i po písničce. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač. Příjemný večer, dobrý poslech. Inženýr Václav Janoušek, předseda Institutu mezikulturních studií, zůstává stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dál v našem povídání o Vánocích. Nejsou právě třeba zrovna Vánoce tím prostorem pro zbližování nejstarší a nejmladší generace, že prarodiče mohou svým vnoučatům vyprávět o tom, jak to fungovalo dřív, když oni byli malí, vytáhnout třeba nějaká stará alba, ukazovat, jak ti lidé dříve žili, nebo o tom vyprávět, anebo naopak nechat ty děti vyprávět, co oni zažili v jejich škole, na což třeba běžně nezbývá čas během roku, a ovlivňovat ty děti z pozice těch prarodičů ve smyslu těch jejich hodnot a třeba i svým způsobem je na to připravovat, že ty děti sami řeknou, a proč my si také nevytvoříme takové Vánoce, a najednou začnou na ty materiálně zaměřené rodiče střední generace, protože celkem logicky, když někdo vydělává, tak má takový ten pocit, musím všechno udělat super a tak dál, a jde přes ty materiální věci spíš, tak ty děti začnou vyvíjet ten tlak na tu výkonnou generaci, aby ty Vánoce vypadaly trošku jinak. A možná právě tohle by byl ten generační restart, jakýsi sdílení hodnot a navazování na ty české zvyky, českou kulturu, české obyčeje a oslav Vánoc. No tak určitě, ale bohužel to vypadá spíš tak, že děti spíš dneska vytvářejí ten tlak právě na ten konzum, že právě jsou, že ti obchodníci útočí na ty dospělé přes děti, že jo, přes lákavé hračky, že jo, já nevím, počítače, mobily, autodráhy, já nevím, co ještě dneska děti láká. A ty děti potom vlastně tlačí na rodiče, žadoní a tak dále, rodiče právě mnohdy neodolají a těm dětem to koupí nebo slíbí. No, jak jsi to říkal, bylo by to krásné, kdyby to tak bylo, a samozřejmě to chce, ale aby se ti rodiče, i ti prarodiče, těm dětem věnovali odmala a neodbývali je prostě drahými dárky, drahými věcmi. Dítě vyžaduje čas a ten rodiče právě bohužel mnohdy nemají, protože právě pracují, vydělávají, dělají kariéru a tak dále. Jak už jsme to tady... Já jsem slyšel kdesi definici, že dítě je nejlepším prostředkem útoku na naší peněženku. No ano, to je přesně to. Tak možná to je přesně ono. Hele, já ti teď tady ocituju, jak už jsem tady zmínil Cialdiniho, Zbraně vlivu, jo? Tak takový obchodnický trik. Obchodníci před Vánoci vytvořili reklamu na nějakou špičkovou autodráhu, myslím, že to bylo. A děti samozřejmě to viděli a žadonili po rodičích, aby jim to koupili k Vánocům. A rodiči jim to slíbili k Vánocům, že jo? No a co se stalo teď? Obchodníci dodali těch autodráh, těch hraček schválně omezené množství, aby byly vyprodány před Vánocema. No a ti rodiče teď vlastně, ti, co to nekoupili včas, že jo, a těch nebylo za stolik, tak najednou to koupit nemohli prostě, protože to nebylo. A ty děti teď vlastně začaly útočit, ale táto slíbil si mi to, když si mi to slíbil, sliby se mají plnit a tak dále. A ten táta byl samozřejmě zahanbený, že jo, že vlastně nesplnil slib, že jo, že porušil slovo a tak dále. A řekl, no tak podívej se, teď to není, dostaneš k Vánocům něco jiného, řekněme ve stejné hodnotě, a já ti to koupím, jestli to zase bude, tak ti to koupím po Vánocích, jo? Takže udělali tenhle ten slib,
děti dostali na Vánoce jiný drahý dárek a po Vánocích se najednou toho zboží objevilo hodně, no a zase děti začaly loudit, aby jim to ty rodiče koupili a splnili teda ten svůj slib, který jim už dali. Čili vlastně útočili na tu konzistenci toho rodiče, že jo, je to ten závazek a ta důslednost, která teda působí psychologicky jako nátlaková metoda. Takže obchodníci takhle tímto mazaným trikem obrovským způsobem zvýšili své zisky. Ti obchodníci právě mají takovýchto triků v rukávu přehršel a jak už říkám, my ty triky ani všechny neznáme, znát je ani nemůžeme, oni jsou vyškolení, oni prostě mají na to přímo školení, přímo postupy, čili my s nimi v tomhle nemůžeme soupeřit. Obranou je pouze důsledná asertivita, nesnažit se o nějaké logické argumenty. Ano, on je v podstatě i neuromarketing a další záležitosti, ano, které už jsou za hranou určité, řekněme, etiky v rámci marketingu ohledem na reklamu, přesně tak. Tady bychom možná mohli navázat i na to půjčování, jak jsme se bavili, že mladší generace do 30 let si půjčuje z 10 až 15%, zatímco lidé nad 50 let až na pár výjimek vůbec, a ta mladší a střední generace naladěná na tu výkonnost. Oni jsou flexibilní, operativní, nabušení, akce, dynamika, energie, výkon, testosteron. Ano, ano. Tak si těmi fázemi, kdy lítají jak hadr na holi, mají stres, schon, nestíhají pořád ústavečně, jsou přezaměstnaní, tak si těmi fázemi prostě musí asi projít, probrat se tím, aby si uvědomili, že ty Vánoce jsou fakt o té blízkosti a sdílnosti s těmi nejbližšími a ty dárky k tomu určitě bezesporu patří, ale jenom jako doplněk, řekněme, ne jako hlavní věc, kterou budeme osilňovat ostatní. A vlastně ti starší lidé a ty děti jsou přesně ty dvě strany, které se mohou domluvit a vytvářet určitou duchovnost těch Vánoc a obkročit tu mladou a střední generaci naladěnou a nabušenou na tu maximální výkonnost a tak dále, což samozřejmě zní hezky teoreticky, mnohdy v mnoha případech to tak není, bohužel, ale tohle odnášejí většinou děti, protože rodiče jsou přezaměstnaní, chodí domů pozdě, rodiče nemají čas na ty děti a třeba jsem mluvil s několika učitelkami, které si stěžují, že děti by si pořád rádi povídali ve třídě. Ano. Oni na to samozřejmě nemají během toho vyučování čas, protože musí zvládnout nějaký objem učiva a tak dále. Osnov, protože právě ti rodiče nejsou k dispozici jako ti lidi na povídání s těmi dětmi. A možná by si mnozí rodiče mohli také uvědomit, že mimo práci, pokud mají nějaké koníčky, tak by je mohli omezit anebo spojit, sdílet s těmi dětmi, anebo děti, pokud je ženou z kroužku do kroužku. Děti mají, já nevím, 3, 4, 5 kroužků týdně. K čemu to je? Pro Boha. Pokud dítě baví jedna věc, tak ať jí dělá na kroužku tu jednu věc a dělá pořádně. Ano. Ale rodiče potom padají na hubu, aby ty kroužky mohly poplatit. Tak proč raději nechtějí strávit více času s těmi dětmi, které si pak chtějí povídat ve škole? To není jenom o té práci, na kterou se každý vymlouvá, že musí pracovat, že na ty děti nemá čas, že musí pracovat až do večera. To je i o organizaci toho volného času a možná Vánoce vytvářejí vhodný prostor pro to si třeba právě tohle uvědomit. Méně kroužků, více času s dětmi třeba. Samozřejmě a ty jsi tady řekl jedno klíčové slovo, uvědomit si to, jo? Člověk si prostě musí spoustu věcí uvědomit, jinými slovy, z takové té nevědomé úrovně, že jo, z té úrovně, co nás prostě pohání, ty emoce a tak dále, které nás vlastně, které působí toxicky, tak si je uvědomit na vědomé úrovni a zpracovat je. A samozřejmě tím se sníží jejich toxický vliv, jejich moc nad naším konáním, že si to uvědomíme, ano? Aha. A že si vlastně uvědomíme, kde jsou ty skutečné hodnoty. Protože čím méně kroužků, tím je kladen menší důraz na vydělávání, aby ti rodiče mohli ty kroužky poplatit a tím více vlastně zbyde toho času, který mohou strávit s těmi dětmi. To znamená, že vlastně oni si to sami způsobují, že musí vydělávat o to více, o co více kroužků musí pokrýt, aby tam ty děti posílali. To je prostě začarovaný kruh. Ano. Ale myslíš, že jsou dnešní děti skutečně jiné, než bývaly děti o generaci dvě starší? Platí to dnes skutečně, nebo se jenom mění ty kulisy,
kolem těch dětí. Učitelé si často totiž stěžují na to, že mají dnešní děti menší výkonnost, jsou sice vláčné na práci, ale sami nemají moc velkou výkonnost, nejsou motivovatelné, že jsou více citově labilní, že nejsou schopné zvládat ministerstvové situace a ze všeho se nedhroutí a složí a potřebují odbornou psychologickou péči školního psychologa a tak dále. Myslíš, že se mění povaha dětí v závislosti na prostředí, ve kterém vyrůstají, a to prostředí formuje ty děti mnohem víc, než si dokážeme třeba představit? Myslím, ten dnešní tlak, kdy máme různé apely na výkon, tendence turovat ty děti, tlak, stres a tak dále, tak byly dříve děti skromnější, poslušnější, nenáročnější. Ale zase na druhou stranu, jestli můžeme dnešním dětem vůbec vytýkat, že jsou jiné, změkčilé a tak dále, když už se narodili do té přetechnizované společnosti a neznají vlastně, co je bída z nouzí. Abych teda odpověděla tvoji otázku. Jedna věc je dneska jistá, že děti, že se dětem příliš umetají cestičky, že se neustále klade důraz na to, aby se někdo nějak nedotkl jejich osobnosti, jejich individuality, aby je někdo nějak se nedotkl, nezranil a tak dále. Já to říkám takové květinky ze skliníku. Ze skliníku, a to bohužel teda k nám přichází z Ameriky, že jo, to začalo v Americe, pokračuje to přes západní Evropu a jde to samozřejmě i k nám. Takže dneska se všechno řeší pomocí nějakých psychologů, psychiatrů, odborníků, poradců a tak dále. A my samozřejmě, když jsme vyrůstali, tak jsme byli taky vystaveni stresovým situacím. Ty jsi říkal mini stresové situace, oni někdy byly i více než mini stresové, ale člověk... Já myslím, taková ta špatná známka, třeba oni se z toho hned hroutí a nechtějí pomalu ani domů a tak dál. Taková ta mini stresová nebo rozchod třeba s někým, s partnerem. To jsou také ty běžné situace, nebo že mu kantor vyčiní za něco, třeba za úkol, který nedonesl a tak dále. To jsem myslel s těmi ministerstvými situacemi, ale samozřejmě ty rodinné problémy a tak dále, to už jsou samozřejmě větší kalibry. To už jsou větší kalibry. No, co se týče rozchodů, že jo, tak vždycky existovali citlivější jedinci, kteří to těžce nesli, a i dřív, že jo, to samozřejmě třeba byly i sebevraždy po rozchodu, nebo někdo nesnesl ani, když dostal košem a tak dále. A to je dneska taky, že jo, to bylo ale i dřív, že jo, ale dneska právě se klade důraz na to, aby se nijak těm dětem neskřivil ani vlásek, že jo. Já vím, že já o věci hodně přemýšlím a jsem o tom přemýšlel a říkal jsem si, no my jsme prostě byli hozeni do ledové vody, ve které je plno vírů, že jo, kde nestačíme a plavat neumíme. A situace, karty byly rozdány tak, že buď to teda budeme plavat, jak umíme, no a nebo nebudeme a půjdeme ke dnu, jo? No a já jsem se rozhodl teda radši plavat. A, jasně. Jo, takže spousta lidí vlastně prošla touhle zkušeností a plavou prostě, no plavou, no a ten, kdo neplaval, tak ho to prostě semlelo, že jo? Ale většina lidí nakonec teda v té situaci zabere a plave. Jenže když dneska ty děti nemají ani ty mini stresové situace, dokonce se mluví o tom, že by se neměli známkovat vůbec a tak dále, no tak pochopitelně se nenaučí ty stresy zvládat, nenaučí se právě čelit, nenaučí se to překonávat, no a což je samozřejmě špatně, že jo. Takovou zdravou soutěživost, jakoby. Přesně tak, že jo, no a nenaučí se vynakládat žádné úsilí, že jo, no a taky se nenaučí, což teda já si myslím, že je strašně důležitá věc, umět analyzovat situaci a udělat prognózu do budoucnosti a sestavit si nějaký plán na základě této prognózy. Dnešní děti se třeba zase chovají uvolněně ke svým rodičům. Dříve ta výchova byla o dost přísnější, i autorita rodičů byla přísnější. Děti si toho tolik nedovolili jako dnes k rodičům, protože věděli, že potom přišel, následoval neúprosný trest. Dnes, aby se rodič skoro až bál děti nějak potrestat, aby si na ně nedošlápl o spod, že týdají děti a tak dále. Nepřináší třeba i tohle hledisko takový generační rozkol, kdy děti mají potom v dospělosti problém s autoritou třeba i nadřízeného v práci a potíže s disciplínou, protože jim od malinka bylo vštěpované, že učitel není učitel, ale je to jejich partner k dialogu. Když chodili na nočník, tak s učitelem diskutovali o Shakespeareovi. Jo. Tak to prostředí prostě podněcuje naprosto jiné prvky modelu výchovy, když o tom během těch vánočních svátků uvažujeme.
No tak určitě. Já si totiž myslím jednu věc, že jak jsi řekl dřív, ta výchova byla přísná, možná až příliš přísná, dneska je zase až příliš uvolněná. Optimum by bylo někde uprostřed, podle mého názoru. Ano? Takže dneska je to na druhou stranu, ale jak jsi zmínil toho Shakespeara, dítě na ročníku, já teda neznám jediné dítě, které by diskutovalo o Shakespeareovi, pokud chodí na nočník. To jsem myslel samozřejmě na sásce. Já to chápu, no. Ta výchova by měla být tak asi někde uprostřed té příliš přísné výchovy, která u nás třeba přetrvávala, já nevím, do těch 50., 60., 70. let a té dnešní, té americké příliš uvolněné výchovy. Zlatá střední cesta, to je můj názor. To vidíme třeba v kavárnách, kam přijdou maminky s dětmi a ty děti si absolutně dělají, co chtějí a nikdo jim nic neřekne. Oni tam výskají, vřískají, létají po té kavárně a je to úplně všechno v pohodě. Oni si tam povídají, popíjejí kafíčko a všechno je naprosto v pořádku. Nepřenáší se ale ta výkonnost potom i do dospělosti, že je sice kladený důraz na maximální výkon, nemyslím teď ani v práci, jako spíš všeobecně v globále. Ten výkon jde objektivně dolů, lidé čtou méně, lidé se vzdělávají méně, nemají ty informace, protože prý stačí dnes to vygooglit a proto to nepotřebují vědět, jo? Stačí to vygooglit. A prostě lidé nemají tendenci pracovat, prostě taková ta tendence všechno dělat jemněji, což je složité v té relativně blahobytné době, na rozdíl od dřívější doby, kdy se ten člověk musel o něco zasloužit, aby to získal. A to ty lidi do určité míry vytvrzovalo nebo zocelovalo, takže dnes se klade velký důraz na to sice vydávat nějaký výkon, ale zároveň se přitom cítit dobře. Dřívější generace to neměly, že jo? Ti makali, když jim bylo dobře nebo jim bylo špatně, bylo třeba otrhat třešně, zrýt zahrádku, okopat brambory nebo něco opravit, tak prostě makali jak šrouby bez ohledu na to, jak se cítili. Zatímco dnes to lidé tak nehrotí, prostě ta tvrdší doba lidi víc zoceluje, vytvrzuje, jak děti, tak i dospělé. A zatímco ta doba, když je relativní blahobyt, tak jsou ti lidé hodně změkčilí, ale vlastně za to ani nemohou. Prostě je to nastavením té doby. No, je to asi tak. No, já si myslím, že tady vlastně ty jsi to řekl všechno, co si myslím i já. Takže no, třeba k tomu čtení, já si nemyslím, že je to až tak špatný, protože třeba vidím, že mladí lidé, zejména teda děvčata, čtou a někdy čtou i velice kvalitní věci. A takže si nemyslím, že je to až tak špatné, jak se nám to může na první pohled jevit, čili čtou. Ale samozřejmě ne všichni, ne pořád a tak dále. Jo, to je jenom k tomu čtení, pardon. Blížíme se už ke konci našeho vyprávění o Vánocích. My jsme se tu bavili o těch různých úhlech pohledu, jejichž optikou pohlížíme na prožití a nastavení vánočních svátků. Je třeba ale také říct, že ty hodnoty Vánoc nejsou zase tak ustrnulé, tak konzervativní, ortodoxní, ale tak trochu se mění s tím, jak děti rostou, jak se vyvíjejí, dospívají. Tak najednou zjistíme, že to, co jsme dělali před 10 lety, co pro nás bylo naprostou prioritou, tak dnes už to neděláme vůbec, nebo to pro nás není tak důležité. Není to něco, co bychom si měli uvědomit třeba během těch adventních nedělí, relativnost těch hodnot, že na tom tak totalisticky agresivně nebazírujeme, že se nějaká hodnota posunula a měli bychom ji přijmout, třeba řekněme absence českých koled. Tak to je třeba něco, co bych já nepřenesl a měl bych totálně zkažené Vánoce bez českých koled. Ale když třeba někdo, já nevím, na štědrovečerní tabuli připravoval řízky a kapra a najednou se začal dělat losos, tak když si ho někdo chce dát, no, tak klidně, já jsem zvyklý na ten svůj řízek se salátem, ale zase ta hodnota nesmí být úplně vykořeněná jako třeba svíčková nebo knedlo zelo, že jo, kachna ze zlým se dělá až třeba 25. 26. a tak dále, tak pokud ty hodnoty měnit, tak velmi pozvolna a s citem, ale ty české koledy a české tradice, česká kultura, tak bez toho si ty Vánoce prostě představit nedovedu. No ano, já tomu rozumím, já třeba, už jsem ti to taky říkal, sleduju velice bedlivě právě, jaká je vánoční výzdoba u nás na sídlišti, kde bydlím, že jo, tady vždycky stojí vánoční strom, vždycky tady byl strom vlastně jakoby pokácený a ozdobený, letos tady ozdobili strom živý a o něco později, než teda obvykle, protože snad nějak nebyly obecní peníze na to, a potom se snad někdo uvolil, nějaký podnikatel se uvolil, že to zafinancuje, takže se ten stromeček to byl
později a už jsem to vnímal jako znepokojující, jo, že proč by tady neměl stát stromeček a tak dále, co se to děje, ustupujeme snad od našich zvyků, tradic a tak dále, pak teda se ten stromeček ozdobil a je stejně pěkný, jako býval dřív, takže... Straní poznená hlučiští rok to bude ještě déle a prostě ta priorita obecné pokladny není vynaložit nějaké základní finanční prostředky, už si udělat tu rezervu na ten vánoční stromek, už to prostě není to priorita, jak to bylo třeba předchozí roky, jo? To taky vysílá nějaký signál určitý. Priorita by to být měla, protože to je symbol, ano. Ano. To je symbol určitého lpění na tradicích, symbol určitého odhodlání, ano. Jo? Čili to je i například na západě, jo? Tam už vlastně ty vánoční trhy a ty všechny tyhle ty věci kolem Vánoc jsou stráženy různými betonovými zátarasy a chodí tam ozbrojení policisté se samopaly a tak dále. No a zase spousta takových těch pseudointelektuálů ti řekne, že to přeci není smyslem Vánoc, aby je hlídali ozbrojení policajti. A já na to řeknu, tak jestliže ta vnější situace je taková, že ten ozbrojený doprovod je potřeba, což se ukázalo, že je, že si vzpomeňme na útok na vánoční trhy v Berlíně, kde zahynula i naše občanka, teď nevím, jestli to bylo loni, předloni, nějak tak, 2017, čili předloni, 19. prosince, takže není smyslem ty vánoční trhy vyklidit, ale prostě dát najevo určité odhodlání, třeba i tím, že budou chráněny ozbrojenými strážemi, že jo? Já s tím nemám problém. Možná je to právě škoda, že ti pseudointelektuálové nemohou místo těch stráží hlídat ty Vánoce, aby si uvědomili vlastně, co musí hlídat, proč to musí hlídat, proč vlastně vůbec to všechno musíme podstupovat, abychom si uchránili ty naše Vánoce. Možná na západě se to nejmenuje už ani vánoční svátky, ale zimní svátky, aby nebyly ukřivděné nějaké menšiny, které to neslaví a tak dále. Ale ještě závěrem našeho pořadu, co třeba lidé, kteří nesnášejí Vánoce, lidé, kteří o Vánocích tvrdí, že je to jenom mrtvý rituál, kdy lidé předvádějí nebo předstírají, že se mají rádi, ale celý rok třeba na sebe skoro vůbec ani nepomyslí. Myslíš, že mají trochu pravdu, kdy se sice o Vánocích snažíme být lepšími, ale vykupujeme si tím alespoň někteří z nás to špatné svědomí, kdy během zbytku roku příliš jako ti lepší nevystupujeme. Není to taky takové trochu pokrytectví nebo přetvářka, podobně třeba jako Silvestr, kdy se všichni musíme naladit do povinných úsměvů, hrané veselosti, radosti, družné nálady. Čistě z toho titulu, že je přece Silvestr, tak se musíme povinně bavit. Nazdar. Není to taky s Vánocemi, kdy se prostě programujeme do toho povinně lepšího módu? No, já začnu tím Silvestrem, tak já takové to nadšení z toho Silvestra a to veselí a tak dále prostě nezdílím. Jo? Ani se neopijím na Silvestra, v podstatě počkám do půlnoci, přičuknu si se členy nejbližší rodiny a tím končím, že jo. A čili jako Silvestra neslavím, nebo jenom teda minimálně. Dež to Vánoce, ano, prostě protože Vánoce jsou taková ta tradice, co znamená ty kořeny, ano. Ten Silvestr ne, jo, to se nedá srovnávat vůbec, jo. Takže, a teď co se týče těch lidí, co neslaví Vánoce a co takhle vlastně filozofují, no tak samozřejmě jsou takový, no. A co my s tím? No jsou takový, tak když mají tenhle postoj, tak ať ho mají, ale já jako kvůli tomu si nebudu měnit teda svoje názory a svoje postoje. Takže užijme si letošní Vánoce v kruhu našich blízkých, protože nikdy nevíme, co bude za týden, za měsíc, za půl roku, co bude v tomto státě. Protože ano. Sice se snažíme budovat, určovat tu naší státnost vlastenectví, ale ta je odvislá od všech možných vyšších mocenských sfér. Tak udělejme si Vánoce krásné, příjemné, pohodové, ať v tomto duchu strávíme i celé vánoční svátky a ať jsme do příštího roku pozitivně motivovaní v tom pronárodním úsilí, které vykonáváme, protože všechno má daleko hlubší smysl, než si my možná pod tou tíhou všech stovek různých mini událostí, které na nás chrlí dennodenně média, uvědomujeme. Doufejme, že třeba tento náš pořad
přispěl k tomu, aby naši posluchači prožili spokojenější Vánoce. Jde samozřejmě o to, jak si je sami nastavíme tak, abychom, když to nadnesu lehce metaforicky, měli vnitřní spiritualitu a nepluli životem jako lodník bez kompasu. Ale třeba vám k tomu pomohlo i dnešní povídání s předsedou Institutu mezikulturních studií, inženýrem Václavem Janouškem. Vašku, já ti moc děkuju za velmi příjemně strávený čas povídání o Vánocích a těším se na pořady někdy příště. Ano, taky děkuju, Vítku, za pozvání a určitě rád natočím další rozhovor. Třeba i o těch ekonomických záležitostech v rámci příručky. Určitě, já si myslím, že to je strašně potřeba. Ještě poslední, kterou zmíním, když už se teda vrátím k té příručce. Ano. Máme tady milion lidí v exekuci, nebo lépe řečeno takhle milion exekucí. Ano, ono spousta lidí má více exekucí než jednu. Ale v exekuci je natolik velká skupina lidí a lidé nejsou finančně gramotní, skutečně nejsou, že si myslím, že taková příručka i takový kurz jsou velice potřeba. Tvrdí předseda Institutu mezikulturních studií a zároveň učitel ekonomie, inženýr Václav Janoušek. Vašku, já ti ještě jednou moc děkuju a zároveň vybízím naše posluchače a nabádám vás k tomu, abyste buď navštívili naší stránku Svobodného vysílače, anebo zavítali na můj YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv/studio-tapinradio, na kterém třeba teď právě jste a klikli jste na tlačítko odebírat tento kanál. V pravé horní části obrazovky taková červená ikonka, tím nezmeškáte žádné z našich premiér. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek. My se spolu ještě uslyšíme, protože 23. a 25. prosince tohoto roku samozřejmě v 19 hodin, to znamená v pondělí a ve středu, budeme vysílat Vánoce s Johankou, aneb co všechno nevíte o vánočních koledách. Podíváme se do historie, do minulosti, budeme zkoumat některé známé i méně známé koledy, povíme si o nich něco nového a spoustu informací jste třeba nevěděli, i když si ty koledy zpíváme třeba každý rok, co vlastně ve skutečnosti přináší. Takže o tom všem si budeme povídat a mnohem více 23. a 25. prosince od 19 hodin v pondělí a ve středu, takže se k nám prosím připojte, nalaďte si nás. No a my se s vámi teď loučíme, já vám přeju také příjemně strávené vánoční svátky a start do nového roku. A já se připojuji se svým přáním, všem přeji krásné Vánoce a hlavně klidné.